Počas skalických dní v nedeľu 25. septembra sa na hlavnom pódiu udiala malá slávnosť. Riaditeľ Základnej umeleckej školy Skalica Marek Gula v prítomnosti viceprimátora Petra Pagáča prevzal dekret o udelení čestného názvu Základná umelecká škola doktora Janka Blaha v Skalici, ktorý jej udelilo Ministerstvo školstva, vedy a výskumu Slovenskej republiky. 15. septembra 1901 sa v Skalici narodil Janko Blaho, jeden z najvýznamnejších rodákov, operný a operetný spevák, folklorista, národný umelec. Doktor Janko Blaho bol v prvom rade skalický rodák, potom bol syn národného buditeľa politika našeho starečka doktora Pavla Blahu, ale pre slovenskú kultúru má hlavne ten prínos a ten význam, že bol prvým slovenským operným spevákom, čo je teda dosť veľká priorita, pretože ja tvrdím, že opera, aj keď je momentálne umenie menšinové, ale opera je umenie elitné a každý národ, ktorý nemá vybudovanú, povedal by som, tú opernú štruktúru, tak vlastne nie je kultúrne plnohodnotný. Blaho bol prvým operným spevákom, samozrejme prvý profesionálne školený a nemôžeme zabudnúť samozrejme ani na neho ako na interpreta ľudovej piesne. Sme hrdí na to, že budeme používať čestný názov Základná umelecká škola doktora Janka Blaha. Ja pevne verím, že na našich vystúpeniach nielen doma, ale aj v zahraničí budeme reprezentovať tohto nášho rodáka, umelca a toto meno a našu základnú umeleckú školu. Den Zlínského kraje nabídl návštěvníkům doposud nejbohatší program ve své sedmileté historii. Centrem oslav se stala platforma 14. a 15. budovy Baťova institutu, kde již v 9 hodin ráno přivítali první diváky mažoretky společně s dechovým orchestrem mladých. Po jejich vystoupení se ujal slova hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Vážení a milí, dobrý den. Vítejte na 7. dnu Zlínského kraje. Prostě proč by nemohl být náš krásný, rozmanitý, pestrý, zajímavý kraj, kde je krásný, když je škaredě svůj den. Takže přátelé, bohatý je program, užijte si to, přeju vám pěkný den. V okolí Baťova institutu probíhaly ukázky práce a techniky integrovaného záchranného systému. BESIP si pro děti připravil dopravní hřiště. Kromě tradičních atrakcí přibyla letos i novinka odkazující na původní profesi hejtmana Stanislava Mišáka. Letos máme jednu novinku a tou jsou Mišákovi koně. Pan hejtman půjčil koňský povoz, takže rodiče s dětmi můžou sednout, je tady vytýčená trasa v areálu Svitu a mohou se svést na koňském povoze. Stánky na platformě lákaly na ochutnávku vín nesoucích logo Top víno Slovácka i na nejkvalitnější potraviny oceněné v soutěži Perla Zlínska. Své stanoviště zde měl poprvé i projekt Pomáháme onkologii.cz. Koupí skleněného pilníku či náramku přátelství mohli zájemci podpořit pacienty onkologického oddělení Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Další program byl připraven v Baťově mrakodrapu. Na nádraží čekal na malé i velké historický vlak tažený parní lokomotivou Matěj a zpřístupněn byl i filmový úzel Zlín. Zde se mohli filmoví nadšenci i po skončení hlavního programu v Baťově institutu zúčastnit komentovaných prohlídek a ve výtvarné dílně si třeba na oslavu Dne Zlínského kraje vytvořit krátký animovaný film.
Vo štvrtok 29. septembra sa v reštaurácii Srdiečko opäť uskutočnilo slovenské finále medzinárodnej súťaže Slovakian Blues Challenge, ktoré podporil neinvestičný fond mesta Skalica. Predstavili sa tri kapely. Andirej Haverda Band, Slovak Blues Projekt a Butchers. Pečlená porota rozhodla, že na celoeurópsku prehliadku blúzových kapiel pôjde skalicko-holícky Slovak Blues Projekt, ktorého členmi sú Ľuboš Beňa, Paľo Hrnčirík a Barbora Černá. Prostorům uherskohradišťské věznice byl vdechnut život. V předvečer státního svátku ve vězenské kapli zazněly příběhy dcer politických vězňů. Pro diváky to byla jedinečná příležitost. Bývalá věznice je totiž po většinu roku pro veřejnost uzavřená, ale lepší místo pro inscenaci zrezivělé dětství prostě není. Ty kameny to zažily a všechny ty místnosti, když se člověk prochází, tak hodně cítí, že se tady jako děly věci, které by sám nikdy nechtěl zažít. A málo kdo by chtěl zažít i příběhy tří dívek, které vzpomínají na dobu 50. let, kdy přišli o své rodiče. Ti se dostali do vězení jako političtí vězni. Jsme vypravěčky, to znamená, že vyprávíme cizí příběhy. Nevyprávíme v první osobě. A každá z nás si vytvořila příběh jednoho toho dítěte, takže já mám jednu z těch starších dcer. Jsem nejmladší z šesti sester. Tatínkovi je 60 let. Má záruku a nevylečitelnou astmu. Ve válce byl v koncentráku v Terezíně. Už to chudák tolik vytrpěl. Prosím vás ještě jednou. Divadelní představení se tak snaží přiblížit pohled na dobu totality očima dítěte. Inscenace vznikla v únoru tohoto roku a její poselství se pak dále šířilo. S nápadem přišly dámy ze spolku Dcery 50. let. Diváci se tak vžijou do osudu skutečných hrdinek, které přišly o jednoho z rodičů. Díky silnému prožitku si dokážou lépe představit, co rodiny politických vězňů museli prožívat. A ti horké léto nebo Vánoce. Voják musí hlídat naše hranice. Když na stráži stojí, můžeš klidně spát. Nepřátel a zrádců nemusíš se bát. Po oficiálnom otvorení pre pozvaných hostí plaváreň sprístupnili pre verejnosť v piatok 30. septembra o 9. ráno, a to rovnakým spôsobom, ako sme ju pred rokom zatvárali, 24-hodinovou štafetou v plávaní. Ako prvý 50 metrov odplával primátor mesta a štafetu odovzdal svojim dvom zástupcom. Po nich už v bazéne nepretržite niekto plával nasledujúcich 24 hodín. V predpoludnejších hodinách to boli žiaci základných a stredných škôl. Otestovali nielen nový bazén, ale i všetky atrakcie, ktoré nová plaváreň ponúka. Veľmi pekné. Je veľmi super. A čo najviac, čo vás tu možno najviac prekvapilo? Mňa ten plavecký bazén a vlastne tie tobogány. A výrivka. Celkovo, že je pekná, ako spravená. Nové bazény, tobogány, ten modrý je rýchlejší, ten zelený je pomalší, ale mokro. Slušné, v pohode, nebude toľko ľudí chodiť do Hodonína. Je to proste lepší, že je to niečo aj také tady. Do štafety v plávaní sa opäť zapojili všetky generácie. Jednotlivci, páry, rodiny s deťmi, firmy, organizácie, priestor dostali mestské výbory, športovci i záujmové združenia. Druhý ročník štafety v plávaní v sobotu 1. októbra tesne pre 9. ráno ukončil mladý študent gymnázia Milan Valášek. Ukončujem druhý ročník štafety úspešne.
Handicapovaného Milana naučil ako malého chlapca plávať Milan Jamrich ešte v starej plavárni. Plaváreň je veľmi pekná. Stihol som všetko vyskúšať. Vlastne nie všetko, okrem tobogánu. Na tobogán nepôjdem, lebo na tobogán ja nechodím. Budem chodievať plávať a veľmi rád. Milan teda uzavrel druhý ročník 24-hodinovej štafety v plávaní a odniesol si diplom s posledným poradovým číslom 405. Priznám sa, čakal som trošku ešte viacej ľudí, ale predpokladám, že sa to udialo aj tým, že sa ľudia lákli, že bude zase strašne veľa ľudí. Takže je to tak výborné číslo, podľa mňa na Senicu. V prvej rade chcem poďakovať všetkým, čo sa zúčastnili. Od detí, základných škôl, stredných škôl, firiem, ale hlavne nočným plavcom. Tí ma vytrhli, že som nemusel ísť do bazéna. Nebolo treba, ale už sme o takej 4. ráno, už bol trošku problém, už sme sa chystali tu nájsť s plavčíkami, že pôjdeme do bazéna, ale mali sme jedného výborného plavca, ktorý nám tu vydržal 2 hodiny plávať, a ten nás do 6. vytrhol, kým prišli ďalší. Toto je pekný príklad toho, ako sa vedia ľudia nadchnúť, spojiť, ale i splniť, k čomu sa zaviazali, a tak posúvať štafetu ďalej. Jaro Fodor by chcel z tejto akcie urobiť v Senici tradíciu. Zatiaľ neoficiálnym termínom je prelom 30. apríla a Sviatku práce. Už po štvrtýkrát prišlo k tvorivému stretnutiu výtvarníkov zo Senickej základnej umeleckej školy a gymnázia z Veľkých Pavlovíc na plenéri v Bratkovici. Dokopy sa ho zúčastnilo 21 umelcov, pričom spolupracovali medzi sebou študenti a dospelí. V krásnom prostredí Detvianskej huty si od 23. do 26. júna vymieniali nielen výtvarné, ale aj životné skúsenosti a spoznávali kúsok Slovenska. Vernisáž obrazov vzniknutých v Bratkovici sa uskutočnila v piatok 30. septembra v galérii Na prízemí v základnej umeleckej škole v Senici. Je to spolupráca dlhodobá, sme partnerské mesta a tento projekt, ktorý my máme, naša škola, to je projekt udržateľný, takže on sa drží stále a že tie vzťahy cez partnerské mesta sa týmto veľmi dobre utužujú. Nešlo len o kreatívne stretnutie výtvarníkov, ale aj o kooperáciu medzi generáciami. A je to veľmi priaznivé, tu ide o prienik generácií, že starší niektorí až cez 60 rokov výtvarníci a 15-roční, takže je tam veľký rozdiel, ale tá práca, ktorá v tej prírode existuje, že cez prírodu tí ľudia majú k sebe veľmi blízko. Lebo mne v tomto projekte ide o to, že je to stretnutie, je to poznávanie sa navzájom, nie len kreslenie, malovanie, umelecké veľké diela, nie je to o veľkom umení, ale je to o kontakty, o priateľstva, aj s Pavlovicami, aj medzi nami. Ja si myslím, že to je pozitívny krok k tomu, že sa dostávame, trošku stíráme ten generačný rozdiel a myslím si, že vyjádření výtvarného cítení práve toto postihuje. A vyjadřuje to vlastne partnerství mezi městem Veľké Pavlovice a Senici. Myslím si, že to je veľmi dobrá cesta a budu rád, že sa v ní bude pokračovať. Cieľom plenéru je samozrejme odísť s novými a radostnými zážitkami a s pocitom, že sa človek niečo nové naučil. Páčilo sa mi tam veľmi a určite mi dalo veľa skúseností výtvarníckych, ako aj v malbe, aj v kresbe, lebo väčšinou vlastne za 3 dní som mala 4 práce, čo ja väčšinou robím o mnoho dlhšie, takže určite mi to dalo veľa skúseností. Moc se mi líbil, seznámila jsem se s novými lidmi a viděla jsem krásnou krajinu. Sice mé obrazy můžete vidět, jsem hlavně kreslila stromy a hlavně jsem začátečník, poprvé jsem kreslila takové krajinky. Výstavu obrazov z plenéru v Bratkovici si můžete pozrieť v galerii Na prízemí základnej umeleckej školy v Senici do 28. októbra. V Centre sociálnych služieb Jesienka aj tento rok zorganizovali stretnutie podobných zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Zamestnanci ich využívajú na výmenu skúseností a nápadov, ako čo najviac skvalitniť pobyt svojim klientom. No a klienti zase môžu zažiť príjemnú zmenu. Počas predchádzajúcich 2 rokov takto napríklad prostredníctvom pripravených stanovišť spoznávali zaujímavosti rôznych krajín. Tento rok zase zažili prierez tradíciami, ktoré sa počas jedného roka konajú na Myjave. Vytvorili sme štandardné stanovišťa, kde sa naši klienti a hostia pristavujú a rozprávajú sa, zabávajú. Začali sme Vianocami, Veľkou nocou, tradičnou zabíjačkou, folklórnymi slávnosťami v Jesienke a jarmokom v Jesienke. Na zdravie!
Páči sa Burčák, čerstvý Brezovský. Pozvali sme zástupcov mesta Myjava do Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ďalej sa zúčastnili zariadenia z Bziniec pod Javorinou, Novej Bošáce, Zemianskeho Podhradia. Naši klienti a z verejnosti sú to deti zo škôlok a pozvali sme našich blízkych susedov tuto z okolia. Zariadenia sociálnych služieb zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja organizujú rôzne podujatia spolupráce so svojimi klientami, ktoré vlastne majú za cieľ zapájať ľudí do života, aktivizovať týchto klientov a podporovať a udržiavať ich sebestačnosť čo najdlhšie. So záujmom som si prešla jednotlivé stanovišťa a naozaj tí ľudia sa na tieto aktivity tešia a čo osobitne oceňujem, že sa tu nás stretávajú aj klienti z iných zariadení sociálnych služieb a odovzdávajú, vymieňajú si tieto skúsenosti navzájom a odovzdávajú tradície mladým generáciám. Rozmarín vyrostel, rozmarín vyrostel. Príprava trvala pol roka, začalo to hľadaním toho námetu, potom vytváraním kostýmov a všetko, tá realizácia sa niesla v duchu spolupráce klientov a personálu. O tom to vlastne celé je, aby aj naši klienti mali dobrý pocit z toho, že niečo pripravili a niečo teda môžu ukázať svetu. Hradišťské kino Hviezda hostilo v sobotu sraz youtuberů UUHTube 2016. Dát dohromady jedny z nejznámějších osob, které pravidelně vytvářejí a vkládají svá videa na YouTube a dostat je do Uherského Hradiště zabralo spoustu času a dalo velkou práci. První iniciativu vydal studentský a žákovský parlament už vlastně v loňském roce. Chtěli vlastně zorganizovat tuto akci. Začali vlastně s těmi youtubery už komunikovat. Dokonce už měli teda pár domluvených, ale nějak se jim potom přestali ozývat. Takže oslovili paní Jarku z Informačního centra mládeže, jestli teda by s tím nepomohla. Ti teda dál jako kontaktovali vlastně Kinohvězda jako dalšího pořadatela, který poskytl prostory. Marcela Koníčková se ujala organizace a začala youtubery oslovovat sama. Většího úspěchu v komunikaci se však dočkala až díky Ondrovi Vončovskému, který je sám youtuberem a tuto komunitu i její členy moc dobře zná. My se známe hlavně z těch akcí, my jsme se tam poznali, zkamarádili a najednou jsme zůstali tak v kontaktu, že jsme si řekli, že si budeme pořádat jakoby akce pro lidi, kde není, tak to pořádáme společně, uděláme to a z toho vznikla tahle akce právě. Od 10 do 15 hodin se ve Hvězdě mohlo 500 malých fanoušků a faninek setkat se svými idoly, kteří mají na kanálu YouTube 10 000 odběratelů. Sále kina představili Anna Schulz, Hagi, Miša a desítka dalších youtuberů svá zbrusunová videa. Ve foaje probíhalo focení, povídání a podepisování. Do Hradiště dorazili i Porty, jehož videa už sleduje přes 150 000 odběratelů a který se zamyslel nad smyslem novodobého fenoménu youtuberství. Dřív se lidi bavili tím, že koukali hodně na televizi, třeba jako já jsem koukal na, měl jsem prostě hodně rád Františka z Kouzelné školky a vlastně toho Michala. A teďkon si myslím, že v dnešní době ty děcka, ty lidi sledují ten YouTube a zrovna ty děcka nás třeba mají jako toho Michala třeba z Kouzelné školky, jako my jsme ho měli, tak to třeba já vnímám. Plnému hledišti kina Hvězda byl představen i první díl z brusunového pořadu televize TVS a Informačního centra pro mládež Čekuj. Moderátory jsou Šimon Obdržálek a Emma Strašáková. Jejich zážitky komentuje Ondra Vončovský alias Frýzy. První díl si už teď můžete pustit na webu televize TVS.cz. Slovácké muzeum si na 1. říjnovou sobotu u příležitosti Dne Zlínského kraje pro své návštěvníky připravilo další díl seriálu představujícího tradiční pokrmy slovácké kuchyně. Tentokrát vyšla řada na vdolečky, jinak také pagáčky či koláčky, které jsou nedílnou součástí mnoha svátečních tabulí při nejrůznějších příležitostech. Při takových slavnostnějších příležitostech třeba jak je svatba, narozeniny, křtiny, jízda králu, ale i na pohřeb. Těsto si vlčnovské pekařky vymýsili předem. V muzeu si pak připravili ostatní ingredience, tedy drobenku, mák, tvaroh či povidla. Návštěvníci mohli ochutnat dva druhy koláčků, makovníčky a klasické vlčnovské vdolečky. Ty jsou specifické tím, že se pečou z převalovaného těsta, kdy se do kynutého balí těsto máslové, které je třeba rozválet a seskládat, aby se vdolečky dobře lístkovaly a zůstaly dlouho vláčné.
Vlčnovské pekařky Marta Kondrová a Pavla Kučerová mají s pečením v Dolečku bohaté zkušenosti. Vždyť za jeden den jich mnohdy musí podle objednávky upéct i několik tisíc. Někdy aj 7-8 tisíc, aj víc někdy. Některý. Ráno od 3 hodin do 1 do 12 hodin. A celý den. Tak jak tam dojdeme, tak... Tak se nezastavíme. V rámci programu proběhlo ve stále národopisné expozici i povídání o hodových zvicích. Etnografka Marta Kondrová, jejíž maminka připravovala koláčky, posluchače seznámila například s hodovým právem a jeho podobami v různých obcích. Nedělní odpoledne ve Zlínském parku nabídlo mimořádnou podívanou. Jen kousek od bývalé knihovny se objevilo pódium, na kterém se veřejnosti představili nadšenci luhačovického okrašlovacího spolku Kalma. Ten do Baťova průmyslového města přinesl díky nádherným kostýmům dam i mužů notnou dávku lázeňské noblesy a elegance. A když se k tomu přidala ještě hudba domácí kapely Jazzups a nádherné počasí, nabízela akce mimořádný zážitek. Toto tu chybělo. A já říkám, proč to neskusit? Díky teda renovací parku v posledních těch 2-3 letech je to prostor velice nádherný, který vlastně přímo vybídl tomu, aby jsme něco takového tady dělali. Jazzups jsou na luhačovické kolonádě častými hosty. S Kalmou je tak pojí dlouhodobé přátelství a spolupráce. A luhačovičtí zase milé rádi svůj šatník provětrají i mimo vyšlapané chodníčky kolonády. Protože jsme všichni, zabýváme se historií, zajímá nás historie, tak bylo logické, že se budeme zaměřovat na historii. Ty historické kostýmy, ty repliky, ty už jsme šili v 90. letech 20. století a jako první vlastně vznikl ten šatník těch replik historických kostýmů a na to se nabalovaly další aktivity. Spolek Kalma se soustřeďuje na zlatý věk luhačovických lázní, což je přelom 19. a 20. století. Tomu pak také odpovídají její kostýmy a taneční kreace. Společně s luhačovickým spolkem ale často vystupují i jiní milovníci historické módy, takže je možné na jejich akcích spatřit i oděvy mnohem starší. Pohodové nedělní odpoledne vyrazili do parku strávit stovky lidí. Řada z nich se také v duchu akce vybavila pokrývkou hlavy. Mohlo to být to trošku lepší, ale trošku to koliguje zrovna, protože je tady vernisáž klobouků, kde teda ti lidi chodí i tam, ale i tady je vidět, že ano, takže jsme ohodnotili náležitě ten nejlepší klobouk. Tady jsme vzali, dostali flašku šampaňského, aby ta motivace tam byla a ti lidi taky trošku přece žili normálně a ne uspěchaně. Kam spěcháme? Druhý kloboukový den slavil úspěchy. Ve Zlíně se tak zdá se zrodila nová tradiční akce. Systém několika kladek, které uvedou auto do pohybu, chvilka napětí a obrovská rána při srážce se zbrusu novou Felicií. Přesně tak vypadají crash testy, které už po několikáté organizuje Brněnské vysoké učení technické. Konkrétně jeho ústav soudního inženýrství, který právě ve Starém Městě zkoumá v praxi průběh a následky jednotlivých typů havárií. Protože jsme ústav, který se zabývá mimo jiné i analýzou dopravních nehod, tak nás zajímá, jaké vlastně parametry má taková kolize dvou vozidel, protože ve skutečnosti my posuzujeme dopravní nehody a vlastně víme ten konec, nevíme ten začátek. K tomu se musíme dobrat proto, aby mohla policie, soudy potom rozhodovat. I pro VUT šlo tentokrát o zajímavé měření. Většinou se jim totiž k testování dostanou už dosloužilé vozy, u kterých jsou měření ovlivněná právě věkem a stavem vozidel. Tentokrát ale získali k testování auta přímo od výrobce. My potom nemáme srovnání, když potom řešíme nehody s těmi vozidly, které jsou nové, které jsou moderní konstrukce, tuhosti jsou daleko jiné. I ta filozofie ochrany posádky u těch moderních aut je trochu jiná, než byla před lety. Čili my potřebujeme ty nové údaje. V obou havarovaných vozidlech tak odborníci nastaví řadu snímačů, které měří rychlosti i záporná zrychlení v čase srážky. Během sobotního dne zkoumali odborníci všechny typy běžných nárazů. Nejčastějšími střety jsou nárazy levých předních částí. Přibývá ale i případů, kdy se z neznámých příčin vozy srazí čelně.